Místo v přírodě. S historií. Možnostmi. A neuvěřitelným kouzlem. Bývalá hájenka v Zákolanech. Dům propojený s přírodou. Dům mnoha tváří. Historii cítíme v zachovaných původních prvcích, jako jsou zrcadlové klenby. Funkční rovinu můžeme vidět ve velkorysé rekonstrukci a přestavbě. Propojení s přírodou je podtrženo třemi terasami, které umožňují najít si tu ideální v jakoukoliv část dne. Zahrada má až magický charakter daný vzrostlými stromy i množstvím průhledů a zákoutí. V podkroví se nachází prostor, který celý dům korunuje a dodává mu zcela jinou dimenzi. 90-metrový ateliér. Jogovna, skupinové terapie, semináře. Cokoliv si zamanete, a to vše pouhých 15 minut vozem od kraje Prahy. Hledáte-li prostorný dům uprostřed přírody, kam se budete rádi vracet dočerpat síly, který můžete rozvíjet s projekty, o kterých třeba zatím jenom sníte, který vás vždy přivítá s otevřenou náručí. Pak jste tu správně. Hájenka v Zákolanech.